Karel Holík po vítězství proti Švýcarsku. Karle, hned po zápase i při zápase si přijímal poměrně dost gratulací ke svému výkonu. Jsi spokojený i ty sám? Já jsem obrovsky spokojený se svým debutem v reprezentačním dresu. Byl to skvělý zápas, spoustu zákroků, Švýcaři furt tlačili, takže to nebylo jenom o pasivitě a krásný zápas za mě. Jak jsi to zvládl ty podle sebe i třeba ze strany nervozity, protože úplně poprvé hned po Švýcaři to není jednoduchý. Abych řekl pravdu, tak ještě na hotelu jsem byl jako vážně nervózní. Jako na člověka tak jako dolehne a říká si, že jako ten první reprezentační debut, že musí to zvládnout a povedlo se. No. Kdy z tebe třeba ta nervozita spadla, kdy jsi si řekl jo, teď už chytám dobře? Po prvním zákroku, což bylo hned asi ve 30. vteřině střela na bližší tyč od nějakého švýcarského útočníka. Tomáš Hanák po vítězství a po své premiéře v národním dresu, tak Tome, jak jsi užil první zápas? Tak užil jsem si ho moc, první třetinu jsem se do toho trochu dostával, ale od druhé třetiny už mi to docela lepilo a myslím si, že už jsem se zvedal a zápas jsem si užil moc, ještě výhra proti Švýcarsku 5-3, takže určitě super. Čeho nejvíc si ceníte třeba na svém výkonu v tom zápase, celkově jako tým? Tak my jsme si zkoušeli různé herní situace, první třetinu jsme se snažili nějak presovat, druhou třetinu jsme se snažili nějaký herní situace držet míček na silné straně. Myslím si, že první třetina určitě super. Ceníme si toho, jak jsme presovali, zisky balónu byly, takže si asi ceníme ty kompaktnosti a že jsme to utkání dotáhli do vítězního konce i při 3minutové hře na konci 6-5, že jsme to udrželi. Jak cená je to výhra směrem k mistrovství světa, co vám třeba dala? Tak určitě nám dá moc, dá nám sebevědomí do mistrovství světa porazit Švýcaři top 4 tým, takže nám tato výhra dá určitě hodně a zítra ještě to potvrdí proti Slovensku a myslím si, že dvě výhry tady nás nabudí do toho mistrovství světa určitě.